Dobrý den, vítám vás ve Skibby Play. Mám tady dneska sebou Karkulku. Karkulka je maňásek, pomocí kterého můžete odvyprávět celou pohádku o Karkulce. A hned vám ukážu, jak. Karkulka má tady v košíčku pro babičku marmeládu a džem. A tady po cestičce lesem se vydá k babičce. Tady takhle je cedule tudy k babičce, ale protože potká mazaného vlka, který ji pošle tou delší cestou, tak Karkulka se vydá tady do domečku, ve kterým se dějou věci. Je tam babička a ta babička otevře vlkovi. Vlk tady přichází k babičce. Babička mu otevře a vlk jí sežere. A obleče si její krásný růžový šaty. Tak. Máme tady vlka a vlk sežere pak i Karkulku, která přijde. A tady je nakonec ten myslivec, který je všechny zachrání. A babička s Karkulkou jsou zase spolu a jsou moc šťastný, že si můžou dát wafle s marmeládou. Takže tenhle ten zábavný oboustranný maňásek vám pomůže odvyprávět zábavným způsobem celou pohádku a děti budou nadšený ze všech těch malých, drobných, roztomilých detailů. Tady ještě vlk a z druhé strany babča. Takže to byla Karkulka.